Śnieżo! Także! Odrzania dziki! Na Mikołka! Odrzanetki? Na dziedo, poczekaj. Tak co si kupila? Ja dostal Maště ode mě. Máš ještě jí, tak si je, poštaš, já děkuju. Děkuju. Ježiša! Co to je, Vero? Děkuju! Dobrý kryt! Na tabu! Já mám bačkory! Co to je? Dobrý kryt na tabu! Já mám bačkory! Pačkej! No. Ale ten bordel! To mám pačkary! Na Vero! Vero! Na Vero, ty dávej! Pačkej! Na hlavu dávej! Daj, to je moje! Od mámy! Tady máš ode mě babo! Děda! No! Až ode mě! Jeee! Děda! Děkuju! Otevři to! Potom, otevři mi to! Každý od mámy pyžánko. Je, děkuju. Mámo, moje. Děká. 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 Je, já mám pyžamo. Tady to je. Tady to dávám. Tady to dávám Žanetce. To se mi já koupila. Vero, ty máš ještě jeden pár, že to máš, ukáž, co ti koupilo? Čeká se. Až začne. Ty? Já ne. A čo asi mám zkusit? Je, koko, to mám koupila žádečka. Ty jsi velká vykoupila koně. No, to nevíš, jak moc velká na to? Ne, to je to. Tady to je, od žádečky jsem koupila. Ne, to je. Ne, to dám o Katrin, to já skupila. A určitě jí bude lehká. Papo, ty máš tam dvě mamice. Počkej, my nás na to podíváme, jo? Papo, to je pro tebe. To je moje. To je pro tebe, hele. Pane, tady to je moje. A to učejte, tady je pro mamu, ode mě. Nové ponožky, teplý, děkuju. A Vero, ještě tady je to. A tady to jsem koupila, taky žanece. A tady to taky pro tebe. A tady to mi koupila Žanetka. A tady to koupila Žanetka. Je tak to zapálila. A tady to je od toho. Děkuju. Jana mi koupila pastelky. Máš do školy. Ale ona ještě tady mi koupila, ne, jsem to neotevřela. Co mi koupila? Panovanky. A tady to je pro dědu. Ne, dokáž, jo, to máš ode mě. Co to je? To máš ode mě, dědo. Děkuju. Tak se mi koupila Žanetka. Počkej. Na dědo. Počkej, babo. Děkuju. Pod prsenku, a já budu pod prsenku. I gaču. Gaču. Jede Žanetka to úplně. A tady mám papu, tak. Já papu. Já papa mám stejný. Tak, už jsem to udělala. Tady jsem koupila Žanetka. Děkuju, papu, to máš naši ode mě. Tady jsem koupila Žanetka. Pamplinku. Hezky. No,
Ale ja mam po prysinku. Tak, jak to wypada? Tak to wypada. Tak. Agaciu! A ty mamy rękę tam kładzała, to coś tam. O dziedziu! Daj masz od babi, dziedziu! O dziedzi, u kogo to je? Dziedziu, to nas pęsywe. Zobacz, to jest. Je. Jenže tohle to není z moje. Děda, to je Sašovo. Děda, tady to je tvoje. Tady to je Sašovo. Tady to je tvoje. Děda. Tady je pro tebe. No, tak máš to ode mě. Rozbal to. Je to hezký. Je, jak ty byla malinká. Na děda. Hele, tady má děda. Jo. A tady má děda ještě vonky. Tady děda. Je, jak byla malinká. Děda. Je, tady ty boty jsi hledal. Je. Tady ty boty jsi hledal. Je, to jsou hezký boty. Je.